Krásné odpoledne ve skupině Vytvoř svůj život. Neohlášená na téma, co všechno je možné až nad naše očekávání, daleko za hranicemi našich očekávání a co všechno by bylo možné, kdybychom neočekávali. A počkám, až se vás pár připojí, zatím si to zkusím najít na telefonu. Vím, že jsem vůbec neohlásila, že se na to chystám a nicméně mám co sdílet. Takže co všechno můžeme společně dneska zjistit, objevit, otevřít. Až za veškerá naše očekávání je téma dnešního Facebook Live a to, že mě napadlo jít live, se stalo tak, že, a už jsem si to našla na telefonu, takže uvidím vaše reakce. To mě napadlo tak, že nedávno jsme měli s manželem výměnu názorů nebo takovou debatu ohledně toho, že můj muž vidí, jakým způsobem tvořím finance s naprostou lehkostí a má představy ohledně toho, do čeho by chtěl investovat. A chtěl zjistit, kolik z těch financí by bylo možné uvolnit na nejrůznější jeho investice. A tam to pro mě nebylo úplně o lehkosti, protože moje firma má neustále samozřejmě vysoké výdaje a já ráda investuju zpátky do vědomí a zpátky do své firmy a zpátky do nejrůznějších tréninků, které taky absolvuji, jako jsou prostě všechny možná ty kurzy s doktorem Danem a s Garym Douglasem a s dalšími facilitátory. A nerada nalívám ty finance čistě do auta nebo do tady těchto záležitostí, které má rád můj manžel, a na tom já nevidím vůbec nic špatně. Nicméně mluvili jsme tady o tom, jakým způsobem je možné vytvořit finance jinak, než, ahoj Emilie, než brát to, co vzniklo a investovat do něčeho jiného, než byl můj záměr. A já jsem říkala manželovi, že pokud má tady tyhle, že proti tomu vůbec nic nemám, že má tady tyhle, tady to nadšení prostě investovat do krásných věcí nebo do věcí, které ho oslovují, ale že prostě nevidím teď úplně možnost to řešit v rámci mého podnikání, protože jsem zrovna platila 30 000 na daních za loňský rok, což díky jeho prozíravosti a díky jeho finančnímu vhledu jsem měla našetřeného víc, ale prostě jsem neviděla jsem zrovna vhodný okamžik pro to investovat do ať už věcí, anebo investic. A říkala jsem mu, že by bylo dobré, kdyby kromě toho, že pracuje 4 dny v týdnu, že je zaměstnaný, kdyby prostě začal vytvářet finance ještě jiným způsobem, protože pokud chce investovat, tak to prostě není jenom o tom chodit do práce, ale je to o tom vytvářet, hej Anton, je to prostě i o tom vytvářet finanční zdroje různými způsoby a aktivně se na tom podílet. A teď jsem se vrátila domů z Facilitace Foundation na Slovensku, což byla pro mě úžasná zkušenost a nádherný zážitek energeticky i pracovně a vůbec, co se na nejrůznějších rovinách. A v autě, když mě manžel, on mě vždycky vyzvedává na letišti, tak v autě mi říkal, já s tebou potřebuji něco mluvit. Začal mluvit o tom, že jedna jeho příbuzná dostala obrovskou finanční injekci, ale z nejrůznějších důvodů potřebuje ty peníze přerozdělit, protože je nemůže mít u sebe. takže mu slíbila, nebo neslíbila, domluvají se, že mu věnuje 30 000, se kterýma nepočítal. Takže on požádal, tak jak jsme se o tom bavili, a to je s Danielem poměrně úsměvná záležitost, že on o věci požádá jakoby mimochodem nebo mimo děk, když něco diskutujeme, tak požádá a je mu dáno rychleji, než si kdokoliv dokáže představit nebo než kdokoliv očekává, protože tuhle debatu bychom měli, to je možná 2-3 týdny zpátky a naraz to vytvořil. Což se vymyká veškeré logice, kdy vám kdo dá takové peníze a je vděčný za to, že si je vezmete. Není to úplně logická záležitost. A peníze nejsou úplně logická záležitost. A na to jsem přišla já naštěstí díky Accessu před více než 8 lety, že peníze nejsou o tom, co si o nich myslíme, že peníze jsou opravdu energie a že tam, kde jsme ochotní přijímat tečka a přijímat tady tu energii peněz a být energií peněz, tak tam se dějou v našem světě zázraky. A v prosinci se tady tomu já budu věnovat. Dneska večer s tím začínám, prvním webinářem, kterého je možno se zúčastnit i zvlášť za cenu za ten jeden webinář, anebo je možné se účastnit té 6dílné série. A já tady tohle miluju a prosinec mi tady proto připadá naprosto příznačný, protože to je měsíc, ve kterém bojujeme s tady těma přesvědčeními a jsme konfrontováni s nejrůznějšími přesvědčeními a možná nikdy ne tolik jako letos. A co mě na tomhle období v pozitivním slova smyslu šokuje, jakým způsobem se mi daří vytvářet finance a jakými způsoby právě tohle období je přínosem pro tvorbu financí v nejrůznějším slova smyslu. O tom budu mluvit taky na té sérii, co se podařilo nebo co se vytvořilo teď. V některých ohledech by nebylo možné vytvořit za jiných okolností. Jak se to zlepší, když nefungujeme z závěru, ať už v jakékoliv oblasti, a rozhodně to platí i v oblasti financí, peněz a vytváření finančních zdrojů, když tam nefungujeme ze závěru a jsme ochotní položit otázku, tak vesmír se přeskládá a je neskutečné, jak rychle a je neskutečné, s jakou ochotou, zvlášť pokud jsme ochotní, pokud ty peníze nevytváříme jenom proto, abychom na nich seděli, ale chceme je investovat do věcí, které dávají smysl v mnohem širším kontextu, tak vesmír je velice ochotný přispívat. A budeme se bavit o penězích v souvislosti s našimi životy, v souvislosti s ostatními lidmi kolem nás, budeme se bavit o penězích v souvislosti s naším tělem a samozřejmě v souvislosti s biznesem a s naší prací a s vizí našeho života vůbec. A já se na tohle moc těším, protože pro mě ta energie peněz jsem zjistila, nikdy jsem se tím dřív nezabývala a vždycky to bylo pro mě takové spíš neuchopitelné téma. Ale zjistila jsem za posledních 8 let, že s penězi mám určitou afinitu v tom smyslu, že jsou pro mě o lehkosti, že jsou pro mě o radosti a že spoustu těch přesvědčení, které tady plavou ve vzduchu, se mi podařilo prohlídnout, nedělat skutečnými a nějakým způsobem transformovat. O jakých přesvědčeních mluvím, když jsem se dívala na to, o čem bude řeč třeba dneska večer, tak když se zeptám, okay, jaká přesvědčení vlastně tady plavou kolem, ze kterých spousta lidí vytváří svou finanční realitu. Já si peníze nezasloužím. Peníze vznikají jedině, když tvrdě pracujeme. A peníze, jo, to by bylo super, ale když budu chtít peníze já, tak jich nebude dost pro všechny a já nejsem tak sobecká, abych chtěla peníze na úkor někoho jiného. To, co dělám já, je dar. Proto bych se za to vůbec neměla říkat o peníze, protože jsem to dostala jako dar, je to talent. A říkat si za to o peníze by bylo neslušné. Jenom zlí a špatní lidi mají peníze, jenom lidi, kteří kradou a podvádí, mají peníze. Já nekradu, nepodvádím, nejsem špatná, takže si peníze vydělat nemůžu. Tady tyhle přesvědčení, když o tom mluvím, tak možná vnímáte energii, která je zatím. Jsou všechno programy, ze kterých spousta z nás dlouhou dobu fungovala, ze kterých někteří z nás možná ještě fungují. A tohle jsou programy, ze kterých funguje spousta humanoidů a spousta z nás funguje z nejrůznějších nebo fungovala z nejrůznějších programů v oblasti financí vzhledem k rodině, vzhledem k tomu, že jsme rodiče, že máme děti, vzhledem k tomu, že jsme vyrůstali v určitém prostředí, kde naše rodiče měli určitá přesvědčení o financích. Takže i tady na tohle se budeme dívat, každopádně na to já se pokaždé těším, protože když se tahle energie odemkne a začne proudit a už ji neblokujeme podobnými uhly pohledu, tak je naraz možné vytvořit neskutečné záležitosti. A já jsem zvědavá, co otevřeme během prosince, během téhle série, jakými způsoby se nám podaří nastartovat tady tenhle proud. Tak jako to teďka vrčí u Daniela, u mého muže, který Access dělá vyloženě okrajově, ale v momentě, kdy se o něčem bavíme a já na něco ukážu a on položí jednu otázku, tak se vlastně přeskládá a začne přispívat tak, aby mohl vytvářet i on to, co chce. takže co všechno bude možné vytvořit po tady téhle sérii. Začínáme dneska, 2. prosince a je to 6 dílů, ten poslední je 17. prosince, takže vlastně jsem zjistila, že během 15 dnů máme na programu 6 večerů. Moc se na to těším, budu používat prostředky, které jsem se dozvěděla na nejrůznějších trénincích, na nejrůznějších webinářích, za všechny možné kurzy s Accessem. Leží mi tady nejrůznější příručky, knížky, peníze nejsou problém, tím problémem City, samozřejmě nejrůznější manuály a 2 příručky, jak se stát penězi, z nichž jak se stát penězi pro pokročil. A tady tahle, nevím, jestli jste ji někde viděli nebo jestli znáte, je plná inspirujících příběhů Garyho o penězích a o tom, jak on peníze vytvářel, jak on nejrůznějšími způsoby přicházel a jak k ním nahlíží teď. Takže tenhle program nesouvisí s jednou z těchto publikací, ale je to taková tvorba souhrná všeho toho, co jsem sama načerpala, z čeho vytvářím svoje finance teď, což vytváří život v naprosté lehkosti, pohodě a radosti a tvorbě. Ty prostředky jsou jednak pragmatické, praktické, takové ty věci, když budu dělat tohle tak, a potom jsou to prostředky energetické a jednak energetické prostředky, jednak energetické cvičení, které budeme používat v každém díle něco. Protože některé ty věci si můžeme uvědomit kognitivně, některé ty věci se musí změnit energeticky, aniž bychom si je vůbec uvědomit museli. Takže to bude to hravé, bude to interaktivní. Zítra založím i facebookovou skupinu, ve které si můžeme vyměňovat zkušenosti, do které můžete sdílet domácí úlohy tam kde se o ně budete chtít podělit. Já jsem hrozně zvědavá, co vytvoříme tentokrát. A právě tady v téhle době. Já jsem nejrůznější série o penězích už facilitovala, ale tuhle v téhle podobě ještě nikdy. A většinou to byly série, které souvisí s tou příručkou, jak se stát penězi. A teď bych to ráda otevřela, dala tomu ještě jiné souvislosti. A jsem zvědavá, kdo všechno si to ještě vyberete do večera. A ten první díl je za 900 korun nebo 35 € a celá ta série je za 450 korun. A nevím, kolik to je euro, ale kdybyste někdo chtěli platit v eurech, tak se na to podívám. To všechno bude možné. To všechno bude možné potom. A co když peníze jsou skutečně jenom energie, kterou můžeme začít přijímat s naprostou lehkostí. Co když, jak říká Gary, přijímat peníze může být stejné jako nádech a výdech. A energeticky na konci téhle série se vám může stát, že to pro vás úplně stejné bude. A jak se to ještě zlepší a co bude možná potom. Takže tohle byl jenom velice krátký vstup na tohle téma, protože se chystám a moc těším. A uvědomila jsem si vlastně, že já vždycky, když něco facilituju a než něco facilituju, tak se to tak se to téma přeskládává a tvoří i v mém životě, zřejmě proto, abych proto získala nové vhledy a nové příklady a nové souvislosti. Takže jsem si uvědomila tady to obrovskou změnu vlastně i v tom, jak vytváříme finance u nás doma. Takže co když i tvorba financí u vás doma může jít s naprostou lehkostí a co když se tím můžete dobře bavit. Krásný den, krásný večer do Česka, krásný večer na Slovensko a jsem zvědavá, koho ještě uvidím dneska večer online. Mějte se krásně, papa.